Zdar šviháci, dnešní trénink bude technicky a koordinačně náročnější než ostatní tréninky a já budu používat tady katana rope spolu s korálkovým lankem, ale de facto je úplně jedno, s čím budeš skákat, hlavní je, že budeš švihat. Triky, které pojedeme, jsou X-foot cross, což je trik, kdy pojedeme s nohama od sebe, do kříže vepředu, od sebe a do kříže zezadu. Další trik jsou panenky, což je trik, který známe pravděpodobně ze školy, můžeme mu taky říkat kříž nebo cross. A je to trik, kdy vlastně křížíme ruce a zase je vydáváme ven a přeskakujeme. Dalším trikem je heels to toe, což je trik v překladu pata špička, kdy vzadu jdeme s nohou na špičku a vepředu na patu, pak střídáme nohy. A posledním trikem je arm side swing, aka švihání do strany, kdy jedeme do strany přeskok, do strany přeskok. Když náhodou zkazíš nebo uděláš nějakou blbou chybu, tak to vůbec nevadí, jenom se snaž co nejrychleji dostat zpátky do tempa a zůstaň celou dobu soustředěný a maximálně koncentrovaný, aby si neudělal znovu stejnou chybu. Celkový čas tréninku je asi 30 minut a pojedeme způsobem pyramidy, což znamená, že první série bude trvat 30 sekund, pak 40 sekund, pak 50 sekund a nejvyšší čas bude 60 sekund, ale pak si to dáme ještě směrem dolů. V každé sérii pojedeme triky, které jsme před chvíli ukazovali a mezi každým trikem bude 20-sekundová pauza. Mezi každou sérií pak 60 sekund pauza. Vím, že je to asi složité, ale tobě to může být jedno, protože ty uvidíš čas na obrazovce, podle kterého budeš skákat a podle kterého budeš odpočívat. Jo, a ještě jsem zapomněl na jednu věc. Jakmile budeme mít celý trénink hotový, tak si nakonec dáme takový desert, ale to ti řeknu, až budeme mít všechno hotové a teď už se na to můžeme vrhnout. Ready, steady, go!
in the slack, couple man slide around, let the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes in the front all the way to the back.
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same. I lay alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all of my love till we dance the night away? Can I give you all of my love till we dance? I don't care if I'm right, let's just buy a bit more time. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all of my love till we dance? In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.
Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through.
super, jestli jsme to zvládli, tak si pojď dát se mnou pěstí. Ale ještě abychom dokončili celý trénink, tak nám chybí finisher, neboli ten desert, co jsem zmiňoval na začátku. A to bude spočívat, že pojedeme 4 série po 20 sekundách s 10 sekundovou pauzou, kdy pojedeme techniku střídání nohou. Ale chci po tobě, aby si jel úplně max, úplně maximální intenzita, maximální rychlost a tímhle celý trénink uzavřeme. Připrav se, dáme ještě chviličku pauzu a jdem na to. Dobré, ještě dvě kolečka. Pojedej do toho úplně max. Jedem. Deset. Pojď, pojď. Lepo, lepoj. Pět. Poslední runda, pojď úplně se vymačknout do maxu. Pojď! Nepolehuj! Deset! Jeden! Až do konce! Pět! Tři! Hodně dobré, máme to celé za sebou. Jestli ti to líbilo, nebo nelíbilo, nebo ti to nechutnalo, nebo chutnalo, tak i tak dej like, odebírat a vidíme se u příštího videa. Klasicky. Čau.